lidi, vítává Zráva 46 a nejsem tu sám. Jsem tu a já, Skvalo, a vítáme vás už v pořadí... 6. díl. 6. díl, no, tak to je pěkný. No a my jsme od toho posledního dílu tady něco vymysleli, vyrobili za kamerou, konečně už byl čas. Tak tady máme nějaký koně, krávy, Gabriel vám to samozřejmě může ukázat. Nebude tady jenom chodit. Tady nemůžu ani pozbírat vajíčka. Nemáš nějaký jídlo? Jídlo mám. Tak mi dej. Tak jim ukaž těm lidem třeba jako, co tady mají, aby viděli. Tady to můžeš pláchnout klidně a zasadit. Dobrý, a nemůžeš na tom skákat, jo, prosím tě. Pojď tady zasadit, já jsem ti to tam spravil. Dnes chceš, Gabrieli, teď jsi na tom skočil zase, na tom nemůžeš skákat. Slyšíš mě? Jo. No tak a zase jsi na tom skočil. No, takže první dvě, Gabriel vám to asi neřekne. Řekneš jim to? No tak tady máme zasazený co, asi? 2 cukry už. No, tak to je zbytečný. No prostě první dvě farmy jsou na červenou řepu. Kde jsi zase? Doma. Už se smívá. Jsi v krabici, že zase? Ne. No jasně, to vidím přes okno. A v dalších dvou, pojď tady, co ještě? Pojď, nespí, pojď poklidit ten cukr tady, ať může růst zase. Ještě není taková tma. Z každého bys měl mít 20. To znamená, když oba dva teďka budeš mít a budou naplno vyrostlí, tak bys jich měl mít 40. Tam máš ještě nějaký na zemi, dají na písku. A tady nahoře máš jeden. Kolik jich máš? 9. No a jeden je tady dole na písku. Takže to máme dvě a se vyspíme. A máme tam vedle, já jsem počítal tak nějak, budeme mít 2 mrkve a 2 brambory, ale co se nám nestalo, tak mám 10 sice mrkví, ale nemáme žádný brambory. Já jsem všechny pozbíral a všechny jsem upekl. Takže budeme muset jít do vesnice, do nějaké, a donést brambory, protože bychom neměli co jíst. Tady máme zahrádku, je to takovou ves, dá se říct. Máme tady ovce, krávy, koně a slepice. Na druhé straně bychom mohli mít pravděpodobně ovce a možná zajíce, jestli se nám to podaří. A nemůžeš to vzít? Jo. Potom to dej do bedny. No a tady potom vzadu, kde Gabrielek samozřejmě tady není, jsem vám chtěl ukázat, Gabrielek, já to asi budu muset někdy natočit ze svého pohledu, protože Gabrielek tady jenom chodí, běhá a nic vám neukazuje. Tak tady budeme mít takovou budovu, tady máme budovu, bude to možná hrát, já nevím ještě, ale asi jo. Udělám tady i postranní věže, které budou spojený vlastně tady nějakým tím rohem. Tady budou vlastně nějaký věže, já nevím, jak to ještě udělám. To je spíš jenom takovej půdorys udělaný, nějaký nákres na zemi. No a jinak nám umřel vesničan, no.
Jinak nám umřel vesničan, který byl tady v tom baráku, který je tady v rohu v té budově, ale bohužel nevím, jeden den jsem tam přišel a už tam nebyl, tak nevím. No a potom ještě si Gabrielek půjde za mnou, tak jsme začali kutáme tady, ještě jsem vymýšlel, jak bych to mohl vylepšit. A tady na rohu jsem udělal takový to, ale ještě uvidím, jak to vymyslím. To ještě, aby to vypadalo trošku líp. No a jinak se můžeme podívat dolů. My tady máme trošku takovou jeskyni, nevím jestli Gabriel jde za mnou. Tak já půjdu za ním, no tak ne. A vlastně tady jsem udělal takovej... Wow. Ej bacha, je tady... Jo. Dobrý. Jo, Co jsi dostal? Helmu, jo. No. Ta červená řepa je dobrá, ale moc nepřidává. Jakože je hodně, ale... Máš ten železný krumpáč? Jo, jsi tady. Já jsem tady dole. Oh. Tak tady tady je vykutaný redstone. Nenašel z diamanty? Ne, zatím ne. A tak se snažím kutat jakože nějak prostě... Stejně potřebujeme kameny, takže to nedělám nějak, že bych hledal fakt diamanty nebo něco. Chtěl bych tady vykutat... Já už ani nemůžu sbírat věci. Se něčeho musím zbavit. Máš vůbec svíčky? Svíčky mám, no, 12. Takže můžem tady z vesela kutat, no. A my jsme tam vlastně, my vyrábíme tu budovu z takových jiných cihel. To vlastně je tady přímo, když se upeče ten kámen, co my vytěžíme. Tak vlastně z toho se potom ze 4 udělají 4 ty kameny, z kterých my budeme vyrábět ten... Neběhej mi tady přede mnou. Samozřejmě k tomu budeme potřebovat i hodně uhlí, protože pokud budeme celý hrad stavět z těch vypečených kamenů, tak to bude hodně zajímavý. To bude stát Já tady furt slyším skeletona nějakýho. hodně úsilí. No tak třeba najdem. Já jsem slyšel zombíka i přes den. U nás tam vlastně vedle baráku hnedka, jak je ten písek vedle, tak tam jsem slyšel pořád skeletona. Taky jsem ho teď slyšel. Kde seš? Kam jsi zmizel? Ty, Tak třeba je tady nějaký. Slyším ho furt. Tak je tady nějaká jeskyně někde poblíž. Musíme hledat. Furt ho slyším.
On bude spíš někde vedle. A nebyl moc čas právě, nějak extra, a na nějaký hraní teďka poslední dobou. A za tou kamerou jsme to nachystali tak nějak, aby jsme aspoň ukázali, jak to budeme chtít, jak bychom to chtěli. Počkej, já tady dám svíčku. No, já už nemám. OK. Když to jinak nejde, tak to bude muset udělat takhle. OK, tak já to udělám ještě jinak. Dobrý, prosím tě, já tady dám a dávej tam kameny, jo? Já tady udělám truhlu. Jo. A dávej tam, jak budeš mít 64 kamenů, tak je tam dej. Ať to máme. Teďka musíme hodně kutat. Samozřejmě jsem přemýšlel, že asi všechno nebude jenom o kutání dneska. A druhá věc, potřebujeme Gabrielku. Tady furt slyším toho skeletona, tyjo. Já bych to kutal tady takhle. Tady odsaď bych kutal. A odsaď bych kutal nějakou chvíli. Celý bych to tady tak jako okutal. Ajej. Teď Co? slyšel jsem čarodějničci. Víš, jaký dělá zvuk čarodějnice? Nevím, ale dej sem někam světlo na tuhle stranu, kde mám tam světlo, tak ho dej semka. Směje se. Slyšíš? Jo. Sem dej světlo, no tak. Je tady hodně štěrku. A budeme potřebovat udělat Gabrielku. Budeme potřebovat udělat ty. Budeme potřebovat udělat, postavit co nejrychlejc. Sakra. To jsem nechtěl. Budeme potřebovat, Gabri. Já už jsem právě nechtěl kutat dolů, aby jsme to měli. Já to je. Jsem taky něco slyšel. Slyším čarodějnici taky.
Podle mě někde budou, ale nevím kde. Gabry, pojď za mnou. Máš svíčku? To není nic našeho vyrobeného, že asi? Ale že to není Hej! Počkej. Tak to je spavner. No podle mě ne, spavner bývá zelený, ne? Sorry. Nechoď sem. Víš co, to podle mě není? Tam je kostlivec, kámo. Hej, je to spavner. Bacha. Hej, zadělej to. Bacha. Au. Ne, nezadělávejte. Ne. Bacha, uhni, vypluj. Já mám luk, já to střelím. Tam nikdo není. A jdem to prozkoumat. Ne, nech mě. Dobrý, je zabitej. Tam je další, tyjo, tam jich je nějak moc. Počkej, já si najím. Jsi najezenej? Počkej, kde? Mě tady zhaslo světlo. Hele, dej ty světla tady nějak. Hej, on mě zabije, jestli mě trefí, tak mě zabije, uhni! To je dobrý. Je zabitej. Jak to, že jich tam je tolik, tyjo? Tak je to spavner. Musíme zhora. Je tam? Jo, je pozor. Hej. A to rychle ven. Hele táto, dostaň se tam nějak. Já to tady nějak... Já nemám ale ty světla, ne, ty Lojzo? Pojď sem. Dej mě svíčky, ty jsi mě všechny svíčky vzal. Je tam zlato. Dej mě svíčky. Je tam zlato. No já nemám. Ježišmarja. Tak tohle bude napínavý. Počkej, já si musím počkat, až mě dojdou ty se tam vždycky objevíš a oni sem přijdou. Hele, pojď bojovat, já to tam odělám svíčkama a ty zatím budeš mlátit. Au, asi mě zabijou. Nezabili mě, pojď ven, pojď pryč ho tam, rychle. Proč jako?
No, protože jsem mrtvej. Ach jo. Proč jako? Táto! Tak, Tak ti pěkně děkuju, no, nemám vůbec nic u sebe. Říkám, pojď pryč od tam. Ach jo. Co jsi našel? Co tam je zajímavého? 2 zlatý jabka a hruzo. Enchantovaný zlatý jabko! No, co z toho? Ale víš, jaký to enchantovaný zlatý jabko vzácný? To není zlato, to jsou zlatý bloky. Cože? Nic. A prostě je to tady hustý. Spal. Super. Seš tady? Jo, dobrý. No už jo, no. Počkej. To je tohle, jo, zlaté, enchantované. Ale to je A co- hrozně vzácný. Uhlí, jmenovka! No, a už nemáme vesničana, aby jsme ho mohli jmenovat. Já si myslím, že to můžeme dát blbost. Cože? Nic. A určitě, Tak, Gabri, Tak, co je? já bych to tady možná využil, kdyby jsme to pozbírali všechno. Tak bych to, já bych to tady uzavřel. Vykutáme ten spawn? Ne, já bych ho právě nechal tady a nechal bych to, uzavřel bych to a tady bych udělal jako mi jedno volné místo, aby jsme je mohli zabíjet. Tady je zlato, To vím. tak to pober. Ty máš plný? Jako co? Inventář. Teď už jo. Teď bych se chtěl dostat hodně domů. To se dostaneme, ale musíme to tady... Pojď za mnou. Já bych to tady takhle nechal a... Můžeme, tady má... Hele, rozbít tady ty... Já nemám krumpáč, rozbít to tady, no. Ještě tady ty dva přede mnou. Dobrý. A tady není nic, tady se zdíval. Je tam nějaká jeskyňka. To prozkoumáme jindy asi. Tak já mám vzácné věci. Teď jdeme domů. Teď to Hrozně moc. odnesem domů. Počkej, já to můžu... Ale já tady mám jako blbosti. Tak nevím. To si nechám. Počkej. Já jsem říkal, že to tady někde bude. Hej, to bude dobrý, tady budeme chodit. A když je tady budeme... Ale počkej. Počkej. Já mám blbosti. Tak. Hele, já jsem je tam uzavřel. Jsou zavření, já jsem je pustil. Já jsem podělal svíčky, ale... Oni střílijou stejně. Mhm. Tak pojď už. Tak jo, už je to lepší. Už je to líp Ale udělaný. ta díra, jak tady je, tak to je jako kdyby někdo tady dal TNT a zapálil je. No tak pojďme nahoru. Kameny. Proč to udělal tak, jak jsi to... Chceme postavit dům nebo hrát, ne? To jo. Já mám u sebe všechny ty kameny, co tam byly totiž. No, ale tyčky třeba budeme potřebovat. OK, tak jdem. Musíme tady udělat schody. No to právě nechci plýtvat kamenama teďka. A právě
právě, ale až dostavíme hrad totiž. Jak to, že nemám brambory? Dal jsem je, No všechny ne, ale... tak já ti dám zas tohle. No. To je sice pěkný, ale... Tak pojď rychle nahoru. Já nemám co jíst. Tak vyhoď něco, ne? Třeba jestli máš tak papučiny mě, já je totiž mám. Tak to jo. No dobrý, našli jsme aspoň něco teda, když už jsme šli na půl dílu kutat. Řízky, jo, já mám řízky. Tak to jo. Na to jsem úplně zapomněl. Hlavně nikdy nezabij všechny krávy, co je, na co koukáš? Dávám tam kameny. A i chleba mám. Byly tam nějaký ty kameny, já jsem tam dával, když jsem odcházel. Tak já jsem všechny vzala a jsou v té velké krabici. Jako ty Jaký kameny? Ale já jsem tam dával... Nedával jsi to ty. Dával jsem... Do pece dával upečený, to jsem ti vzal. Jsou pečený, a kde jsou? Tady. Tak... Ty hledám taky. Kolik jich je? Já jich mám 47. OK. Ježišmarja, tyjo, to je mazec. Musím udělat pořádek tady. Vajíčka ti dám. Ježiš, to je zase po 16. Musíme rychle udělat barák, tyjo. Musíme rychle udělat barák, protože dáme tam ty... Tak jak to, že já bych tam udělal místnost, kde budou... Ale já trošku tady... Rozmnožil jsem... Taky? A? Já si myslím, že bychom to už mohli ukončit. Počkej, podívám se. Podívám se, kolik je čas. No, máme 29 minut. To bychom snad mohli ukončit. A tak eventuálně asi bychom mohli. Tak pojď na hradby. Počkej, já tady porazím strom jenom. A tak pátý díl, ne, to je 6. už, jsme říkali. 6. To letí. Máme 6. díl za sebou. A v dalším díle určitě zbouráme barák. No, ještě nevím úplně přesně časově. Já jsem spadl dovnitř, sakryš. A nemám krumpáč. Mami. Ten barák, v něm je díra. Kam jsi odešel? Jsem na další kraj. A prostě tady máme na jedné straně vlastně spodek, kde vlastně kde budou vlastně ty stáje, tam jsou koní,
ještě bych to asi trošku popředělával, aby zvířata byly nějak jakoby uzavření, nebo aby na ně potom nepršelo. Že bych jim udělal střechy. Tady jak je ten písek, tak dole určitě budou dodělané ty farmy. V příštím díle bychom potřebovali z vesnice donést bramboru. Aspoň jednu jedinou, aby jsme, hlavně aby nebyla upečená, aby jsme ho mohli rozmnožit. Ale určitě tam budou brambory, ne? Tam jsou. No, brambory, mrkve, tam budou 2 a 2. To znamená, že vlastně farmy budeme mít hotový a potom budeme muset přivést prase a nějaký, aby jsme měli prasata. A ještě bychom měli dodělat, tak jak je to na druhé straně, 2, to znamená, že tam bych dal nějaký ty králíky, nebo co to je, zajíce. Králík. A možná, nevím, ještě nějaký zvíře. No. No a snad se nám povede za kamerou zase chvilku pracovat a stavět ten hrad, no. Já zatím nevím, jak bude vypadat, ale uvidíme. OK. Tak se asi rozloučíme a uvidíme v příštím díle se zase. Tak jo. Tak se mějte a uvidíme se příště. Tak ahoj. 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 Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj.